Přátelé, dámy a pánové, milovníci divadelního léta pod plzeňským nebem. Právě teď tady probíhá šermířská zkouška na představení Tří mušketýrů, které se odehrává každý večer v tomto týdnu. Ale i vy můžete být přitom. Víte kdy? No ve vašem kině. 19. července ve 2015. Přijďte, je to neuvěřitelná podívaná. Kdo vás zve? Kardinál Richelieu. Jste vyděšený! Vyděšený! Vyděšený!